Čus lidi, já si tomu dalšího videa na tomhle kanále. Dneska jsem tady společně s Martem. Čau. A budeme se podívat do opuštěný vily, kde zemřel jeden senior. To je zatím pro úvod všechno. A nezapomeňte like, odběr a popřípadě sdílet, případně nějaký komentář. Teď něco k historii tohoto místa. Je to vila, kde byl zavražděn v roce 2001 neznámými vrahy starý senior. Jednoho večera byl přivázán k židli a ubit železnými tyčemi. Je to jedno z nejvíce paranormálních míst v České republice, o čem jsme se přesvědčili na vlastní kůži. Ale to nebudu předbíhat a užijte si sice krátký, ale ne nudný zbytek videa. Nepotřebuji baterku, jo? Nebo něco? Nepotřebuji baterku, no? Ne. Okay. Jinak tady tohoto místo je tak strašidelný, že i bezdomovci se sem chodí nechodí. Že se tady bojí. Stará gramofonová deska. Tady zůstali potom pánové. Jo. Potom seniorovi, který ho tady zabili. Takže to jsou boty, kterým tady zbyli, jo? Jo, tady má i věci. Tam jako vlastně všechno zůstalo, víš co? No, spíš jedna bota, ale to řešeno. Já vím, že tohle není bezdomovců, že tohle je spíš od toho pána. Tady kdysi přežíval. Tady jsou i jeho bačkory, který nosil, když chodil ke krbu. Tady máš bačkory. Jo. A tady je nějaká kniha asi. Tak. Gramofony. Jak máme údaje, že tady se občas dějí divný zvuky, že tady někdo práská dveřma, klope na dveře, chodí po schodech. To je němčina. Takže byl možná nějaký Němec. To je němčina. Jo. Už to má nějakou temnou atmosféru. Vzpomínky na Karla Havlíčka Borovského s ilustracemi Kutná Hora. Jo. Karel Havlíčské rodinné listy. Kniha. No nějaký. Jo, až půjdeme naspát, tak to všechno tady vyfotím, jo? Tak jo. No. Takže otevírám, jo? Ty pič. No, spíš atmosféru. První. Jo. Já ti to velice rád přenechám. Je to má už takhle. Čekej. To je asi už. Takže baterky vzít? Vidím, ne? Počkej, pojďme sem. Můj kámo. Tady se byla taková postel, no, tady není. A tak na to podlahu. Ty vole. Jo, tohle je dřevěná, to je to padne, má může každou chvíli propadnout. Jak vidíte? Tohle je dřevo. A je tady sklad? No, sklad podle mě ne. Tady dobrý. No, tam asi nejde to, jak třeba přupad. Tady vidíte, že jsou jeho brýle a knihy, z kterých jsem on četl. Ty piče, to podala se úplně hejbe, kámo. Nebo dál, když to mě. Jak někdo se může dát do svého beráku, to bylo podlahu, to mě zajímalo. Čekaj. Tady to je Noviny. Tady jdeme dál. Aha. To podlaha je plný. Chlast. Chlast. Jo, ten pán byl asi nějak hodně bohatý, má tady docela drahý chlast. Gin. Nějaký ten, to nevím co je, další gin, kolu, asi panek se dával gin s kolou zřejmě. Whisky, Jo. kokos, ten toho měl. To jsou nějakýho noviny. Ale jak se zatím cítíš, jakoby? Prachové umění. Jo. Tak má to svoji tepnou atmosféru. Ty pičo. Pičo, fuj, ne. Nemáš se čeho bát? Ne. Pojď se vrátit. Ne, nejdu. Ne, fuj, ble. To budu. Fuj, ble. Ty pičo, kámo, má tvůj atmosféru jak svině. Nechceme vám ublížit, nic tady nezničíme, jo? Chceš jít nahoru? Nejdem. Jenom se tady chceme podívat, natočit a jdeme pryč. Vy jste tady pánem. Ty pičo, kámo.
Nebuď prostě, jo? Přítomnosti ducha. My jsme... No tak to ne. Ne, vole, jdu. Končím. Ne. Ne, fuj. Fuj, nikdy víc. Ble, fuj. Takže já si končíme, nebo po případě se sem vrátíme. Tohle nedávám na to silně. Může udělat? No, vím, no. Že nás nechá propadnout. No právě. Ne, vole, já tam nejdu. Neřekl si komunikaci. Ne, já tam nejdu. Počkej, jenom počkej. Já Čo, jak kurva, ty vole. já tam nejdu. Tady to. To je údajně Židane, který ho zabili. Takže lidi, jestli chcete nějaký pokračování, tak se sem někde vrátíme. Ale... Jestli, jak jste mohli vidět, zřejmě buď to na tady nechce a chce mít klid, anebo je agresivní, tak se mu nedivím, jakože tady prý údajně zavraždili v křesle 2 lidi, takže se tomu nedivím, že je naštvený na lidi, ale jako to je počítám tady jako neúspěšný Urbex. Určitě se sem někde vrátím, počkám si nějakou dobu, až se to sklidní, tady celkově ta atmosféra a začne to být víc v pohodě, tak to sem vrátím a prozkoumám to, to vám slibuju, ale teď to pokoušet rozhodně nebudu. Uvidíme se.